Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Neužil. Dobrý večer, Václav Neužil, kdybyste náhodou zapomněli, tak hrál Emila Zátopka, na což trénoval asi 5 let, že jo? Je to tak, je to tak. To jsem si říkal, to by jako, to by pro mě nebylo. Rozumím, pro mě to taky chvilku už nebylo, ale ne. Záleží, tak vy třeba trénujete celý život, že jo, tak zase. No tak ona je sportovky světová, no, rekordmenka olympijská, vítězka. Já jsem si na tom hrál. No vy jste herec, jo? Ale musel jsem... Já vám naleju, abyste se probral, no. Barbaro, no, prosím, tak... nemáte. Šlo o to, že ten film se odkládal kvůli penězům, takže vyšlo to několikrát. Tím pádem se nabíralo to manko časový. Ale ta představa, že já 5 let trénuji a pak to třeba nebude. Jako hrozilo to. No to ne, tak jako to je něco nepředstavitelného. Ale já se teda napiju, abych se... To je vaše. Pak je druhá věc, že to teda bude a bude to blbý. Takže na to nikdo nebude koukat. No ne, tam ty rizika u herce jsou daleko větší, než u nich u těch závodů, že jo. To děláte 5 let a pak je to k ničemu, nebo to ani nebude, nebo chodí lidi a říkají, prosím tě, proč jsi to dělal? No to se dělo, no. Tak já když jsem chodil do Davids, do šatny, tak mě kolegové říkali, jako vážně furt běháš, jo, i když to nebude, jo. Mě se mi dobírali, já jsem říkal, jako jo, tak samozřejmě tam jako hrubýho času 5 let, pak jsem samozřejmě byli čas... Jo, prodlevy, byly tam, prodlevy, kde jsem neběhal, protože jsem si říkal, že to fakt možná nebude a David mě řekl, Ondříček, že opravdu neví, jestli to bude a že když to bude, tak třeba už na to budu starý. Jo, to je pravda, že by tam, si to člověk odbyl jako mimo. Tam bylo právě... A začal by nový Zátopek. Jako, ano, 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 v Guinnessovce, že herec, který tak dlouho trénoval na roli. A nebo byste už si to mohl nechat? Ne, a nebo že byste si udělal nějakou druhou identitu, že jste Zátopek a furt byste běhal a říkal by si, ono to jednou přijde. Ale je to taková bezútěšná cesta. No a dopadlo to výborně, dostal jste za to cenu, lidi to ohromně ocenili, takže nakonec se vám to běhání vyplatilo. Vám i Báře. Barboře teda. Jo, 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 tak vyplatilo ve finále, jo. Vlastně to byl velký zážitek pro mě ve finále, no. No, tak to věřím. Protože ta možnost... A vy jste předtím taky byl takový sportovně založený? Ne. Ne. Jako sportovně založený, jo, ale rozhodně ne... Jako divák sportovní. Divák sportovní rozhodně. No, to já taky. Ale teď běží Argentina Chorvatsko. Já vím, to mě neříkejte, jako. No, to jste řekl, teď nám půlka odejde. Ne. Tak to snad vědí, ne? Ale, nebo... Vždycky jsem vlastně hrál jsem třeba tenis závodně, když jsem byl malej, a hokej jsem tak jako hrál rybníkově, ale nikdy jsem v sobě tu vytrvalost neměl, takže když jsem se dozvěděl, že mám začít běhat, běhat, to pro mě bylo opravdu něco, co jsem i Davidovi naznačil, že nejsem si jistý, jestli to překousnu, jestli to vůbec půjde, protože to bylo vždycky to nejhorší, co jsem v tělocviku na gymplu nebo vůbec na základce dokázal jako zkousnout, že když byly rychlé trasy, tak tam jsem se jako nějak dokázal zorientovat, ale my jsme měli takzvanou 12-minutovku, to byla, že se 12 minut v kuse běhalo, což pro mě bylo, když mě bylo prostě 8-9, nepředstavitelný, a byl jsem s kým si posledním. No tak ale to byl který rok, když vám bylo 8-9? 87, 86. No tak to je to ještě takový odsaz komunismu. Jako, jo, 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 jo. A to bylo prostě povinná 12-minutovka. No to bylo všechno na palici vlastně. To bylo příšerný v tom. No ne, ale tak na druhou stranu, když se to takhle povede, tak o to větší radost toho člověk má, že takového výsledku dosáh. A další věc je, že si myslím, tak to je figura, která je něčím jedinečná, no, tak to vyžaduje jedinečnou přípravu, že takových rolí moc zase není. Je to tak, no. Mně bylo jasný, že jsem se musel vlastně změnit fyzicky. To byla tak... To je vlastně trošku hercův sen. A v Čechách... Můj ne, můj ne. Tak můj vlastně... Já jsem si... A rád, že to takhle vypadám, no. Jako já taky jsem jako spokojený s tím, jak vypadám, ale... Fakt, jo, s tím. To vlastně jsem v pohodě, ale... To je skromnej, ne, skromnej, no. No ne, že nemám žádný problém, ale... Ne, to já taky ne, no. Hlavně je být pokornej, pokornej. No. Ale vlastně... člověk pokornej, tak vlastně ksicht ani nepotřebuje už. Je to tak? No, stačí jako bejt pokornej. Hlavně bejt a když, tak pokornej a to stačí.
Ale ta možnost se změnit v někoho jiného, což je princip nějaké herectví, ale že musíte dojít k nějaký, že se musíte fyzicky proměnit, tlousnout, hubnout, tak je to vlastně zábavné. Já jsem to vždycky těm hollywoodským hercům záviděl, že jsem viděl nějakého herce, kolikrát jsem ho nepoznal v té roli, protože měl možnost. Protože byl změněný. Jako. No a vy na sebe dbáte, to máte ty vlasy třeba zajímavě učesaný. Nedbám. No, neříkejte, že vám také rostou dozadu, jako tak. Mám také rostou vlasy dozadu, jo? Já se asi tak 30-40 let nefenuju. Můžu to vyzkoušet, nemám... můžu to vyzkoušet. Ale musíte to mít u voka, a ne, že vám to půjde nahoru, já jsem se díval. Ne, pardon, já jenom tohle mě. Vy neříkejte, že vám to také roste dozadu? No tak jako jo. Nebo opravdu máte nějakou divokou hlavu úplně? No ne, že to vypadá, že jste si to malinko přimáznul něčím. Ne, to já nepoužívám takovýhle věci. Ne, já jsem si právě říkal, celý načesaný a bude tady kázat něco. Ne, vůbec. Ne, opravdu ne. Já mám jenom hodně vlasů, jako, a to je vlastně trošku můj mindrák. Jako buďte ohleduplné, jo, když to... Ale moment. Říká se, že prostovlasí pánové mají více testosteronu, takže jako to se říká, z nás dvou. To se říká, ano, no to se říká. A můžete to pak říct i na pohřbu, ten měl plno testosteronu. Jak to? No podívej na tu fotku, no. Podívejte, testosteron. Tak to zaklopíme, pánové. Ne, ale tak já opravdu myslel, že jste si to tak trošku pomárovali, nebo to je zajímavé, jak vám rostou vlasy. Ježišmarja, to snad se nezaseknem. Takže toho Emila jsem si užil, když jsem ji neměl teda. Ne, tady takový člověk s takovýma vlasama ještě nebyl. Nechte. Ne, ono to vypadá, vy máte vlasy, jako kdybyste jel na motorce, to vypadá. Ne, to je strašně zajímavý. Jakože žiju prostě s větrem. No. Ale ono to jako u chlapa dělá dobrý dojem. Ono to vypadá, že vy jdete s větrem po závod, jako. Ne. Já mám je právě to fakt toho... trošku můj mindrák, jako ty vlasy. Jo, a mohl byste se takhle to malinko otočit? Natočit na vás? No tam taky. Vy jste si mysleli, že tady nemám nic? No, já jsem doufal, že tam je to povadlý, ne? Ne. Je to fakt jako pro mě takový trauma, protože... A nevyrůstal jste někde v průvanu nebo něco takové? V Plzni. Ne, průvanu snad ne, ale ty, když mě někdo stříhá, často jako filmový maskérky nebo tak, tak jsou z toho nešťastní. No, já se říká, vy jste horší než vlčák. Jako, no. Nebo jako no to je až jako do psa trošku. I Travolta to má, ne? No jak Travolta trošku, no takový ale Travolta. Ale ten ve filmu pomáda, ten to měl asi napomádovaný, ale já ne. Ne, tak Travolta to měl napomádovaný, jemu to když tak musí povolovat na nějaký role, ne? To jsou nešťastný z toho, zvlášť skriptky, protože skriptky, které hlídají jako v tom záběru, návaznost, co se děje, návaznost, no. Kde je papír, kdo má jak nohu, tak často, když mi ty skriptky znají a já přijdu na plac, tak ale jako vážně, no. Tak to vím, že zrovna na seriálu Svět pod hlavou byla jedna, která byla ze mě nešťastná a pak mě zase někde potkala teď a říkala, ježiš, neužil. A já, aha, tak to mě asi nemá ráda jako herce, tak to... A ona, to budou vlasy, to bude problém. To bude jako, že to nenavazuje? Protože třeba tady kolega řekne něco a vy se otočíte, já udělám tohle a ona, teď to pak... A teď... Počkejte, a tohle, co jste udělal, můžete to udělat ještě jedno? No, že ono, ono jo, jako... Ale tak vy máte opravdu vlčí ono... vlasy úplně. A oni pak hlídají ty vlasy jako ty ostatní tohleto, předměty v tom tohleto, a jsou z ně země nešťastný, no. Já myslím, že jste v tomhle jednička v českém herectvu. Já ne, ty s těma vlasama. Tohle, jak jste teď udělal, mohl byste to ještě jednou a nechat si je? Je to nedělá no, to... úplně dobře, ale udělám no, to na chvilku, pro vás. No. No ne, tak to je zajímavý v tom, jak vás to promění, protože vy v tu ránu vypadáte jako velmi divoký. Tak to jsou dvě jako strany jedné vince. Takhle takový mužnej, normální, takový, a tam to najednou je jako pravěk Jo, a tam to je divoký, jako, a to je zajímavý pro herce, je to výhodný. A v divadle to využíváte nějak? No, využívám, nebo já o tom nevím, tak já prostě hraju. Hrajete si tak? Tak hraju. Oni vám nepadají do obliče, protože jsou vlastně pořád takhle. Oni jsou poslušní. No a občas, když mě padají, tak to jako asi někomu vadí nějakého pár. A takový to klasický padání, to jste ještě jako nepozoroval. Padání takový... vlasů? No. Jste nepozoroval, ne? Jako třeba, když si méte hlavu, tak je tam nějaký vlas, nebo... Takhle, méte si ji na nějakým světlím. Jsem připravený na ten typ jako rozhovoru o vlasech, ale... Ne tak jako, ale tak jste měl přijít s čepicí. Jste vlastně první člověk v mém životě, s kterým se bavím o svých vlasech. No vidíte, jak jsou lidi pokrytci.
Přitom komukoli řeknete neužil, tak všichni dělají, to je ten, tenhle, ne, s těma vlasama. Tak já se budu holit prostě dokola, Ne, holte se, ne, naopak to vás dělá prostě nezaměnitelným. Ale mě to tak zajímá, když se třeba mějete hlavu, si mějete, asi musíte, ne? Musím, nemám to rád teda. No to chápu, protože ono se to, ale ono to za chvíli je zpátky, ne? Jo, ale říkám, nemám to rád. A tam zůstane nějaký vlas nebo tak? Asi jo. Jo, takhle vy nevíte. Hmm. Jako, a vám? Ne, ne, tam jsou, já se dívám na hlavu, ne do umyvadla. Tam umyvadlo vyhrává, ale já se dívám na hlavu. Jestli je to furt no, jako stejný člověk. Ne, ale u mě jde o to, aby se neucpal odpad, jinak žádný problém. Jinak žádný problém. No a prosím vás, teďko zase budete hrát v zajímavém filmu, jsem koukal, o Mašínek, že jo, což dělá Tomáš Mašín. Je to, jo. No to máte takové štěstí, ten Zátopek, to je zajímavá figura a Mašíny jsou taky zajímavý figury. To jsou, já tam hraju jejich strýce Bořka Nováka, což byl bratr ty jejich maminky. No. A no bylo to zajímavé, no. Já jsem si vlastně, když jsem to dostal, tu roli, ona je taková menší v tom příběhu, úplně hlavní roli, samozřejmě hrajou ty bratři. Ráchové. Což hraje Honza Nenbal. No to je jedno, ale to zajímavá. Tak, jo. Že jo? No. Asi kontroverzní to bude hodně, no, protože... No tak to tady tak je jako téma kontroverzní, no. To vždycky bude. To tady je kontroverzní téma, ale tady je všechno kontroverzní a tady je blbá verze hlavně. Ale prosím vás, vaše paní produkční, ne? No, jo. A tak to je dobře. Máte dobrý. V čem? No, jakože vám organizuje to život vůbec. Trošku, ne? To vůbec, to Kovářovicko byla. Jo, no, vůbec. To takhle otevřeně můžete říct, jo? Jo, to jí nevadí. No. A tak vy máte dítě, že jo? Máme. No, já jsem četl v Blesku titulek Jejich společný potomek. Jsem si říkal, to je hezký, že je společný. To jsem si oddechl, no. Že není jenom jednoho. No, ale no právě oni napsali jejich společný potom. Já jsem říkal, to je zajímavá věc, že mají společné dítě. Ale to nebývá často. No, ale kolik je mu teď? Pět. Pět. Mm. To je chlapeček? Chlapec, no. No a jak na tom s láskama? Jo, tam myslím, že genofont, takže je to společný. Ještě má takový dětský, nebo už jede taky tuhletu motorku? Nekupujte mu tříkolku. No, už je po tříkolce. Nech si na tříkolku, jak pojede. A... On jede takovej ten hrnec, já jsem vlastně kdysi hrál v takovém seriálu Čtvrtá hvězda Štěpána Jistýho, tam jsem měl takový hrnec, tak mi stříhala moje máma a to se teda dědí, protože já ho stříhám. A vlastně ho stříhám podobně, ale nechtěně, nebo já, no. Líp stříhat neumím. To je dobrý, tak když bude má mít hodně vlásku, jako. Když bude mít vlásky do čela, to je normální, to děti mají. No. Horší by bylo, kdyby to měl trošku jako... Ne, to ne. Ono to je něco výjimečného, buďte na to pyšnej. Myslíte? Rozhodně. A podívejte, možná to je i nějaký signál talentu nebo něčeho? To nevím. Ty role na to vypadají. Václav Neužil!